Tak, ahoj ve spolek, zdravím a vítám u dalšího povídání ze světa tanků. Hned první novinkou je začalo nám hlasování o říjnový speciál na vrcholku Stromu. Odkaz na anketku přímo bude v popisku videa a tento měsíc máme na výběr z Panzerkampfwagen 7 Mauze E-stovky, takže se nám sešly všechny tři německý těžký desítky. IS-4, AMX-50B a nebo jasný vítěz prozatím objekt 705A. Takže pokud si myslíte, že ještě má cenu hlasovat, tak odkaz bude v popisku videa. Dál se krátce vrátíme k probíhající akci na premiáček 25 milionů pro T-25. Tady máte současný stav bodového konta a díky tomu, že Wargaming tuto akci absolutně nezvládá a ani neodhadnul, tak pravděpodobně žádný tančík mít nebudeme. V tuto chvíli už by se musel stát zázrak a nebo by se tam muselo nějak záhadně objevit přibližně 10 milionů bodů podle současných propočtů. Konečně na fóru, kam se teď na chvíličku podíváme, je o tom docela obsáhlá diskuze, kam se velmi překvapivě přihlásil Kája. A za celou dobu, co vůbec ve VGčku je, napsal první post snad za celou dobu, který je k něčemu platnej, tak jsem si říkal, ty vole, co se děje, že by obživnul po měsíci nečinnosti. A pak jsem si to fórum prolez dál a zjistil jsem, že je to pořád stejný píp píp jako předtím. Nadávání si nechám na speciální Rage Hate Brečíky video a v popisku videa bude odkaz na tuto stránku, kde se s naším komunitním manažerem rozvinula debata na to, jak je komunita spokojená s prací komunitního manažera. Hned v jednom z úvodních postů nám komunitní manažer řekl: držte huby, nebo vás všechny zabanuju. Krásné, že velmi profesionální jednání. Počtěte si, je to velice vtipná debata, jeden komunitní manažer versus celá komunita. Určitě se to objeví v nějakém příštím Rage Hate Brečíky videu. Na další novinky už musíme do zahraničí. Na polském serveru Ricochet se objevila kratička zmínka o tom, že objekt 279 byl upraven stran technických parametrů a kdo by čekal, že ho nějakým stylem zhorší, tak se krutě mýlí, protože právě naopak. Tento kolos ruský čtyřpásový dostal buff pancíře a to zepředu na korbě, na tedy tom poklopeném plátu, bude už ne 170, ale 185 mm a na té už teď neprůstřelné věži bude 330 mm. Takže zepředu ani prase goldem naprosto bez šance, to by ho musel hodně dobře trefit. Děkujeme VGčku, jistě ví, co dělají. Velmi pravděpodobně ne na našem serveru, aspoň tedy doufám, se objevily v datech hry nový maskování, mimo jiné styl touchdown. Ricochet uvádí, že ještě nevíme, za co půjde získat. Já osobně bych se spíš klanil k tomu, že to bude speciální maskování pro americký server, protože my přeci jenom k tomuto sportu nemáme v Evropě takový vztah jako Američani, takže takhle vypadá maskování s názvem Touchdown a doufám, že ho nikdy neuvidím. V popisku videa bude určitě tapetka s novými britskými tanky z osobních misí. A dál se budeme věnovat dalšímu maskování, který pravděpodobně též nikdy neuvidíme, protože je to maskování speciální pro Deň tankistů v Parku vítězství, kdesi v Rusku.
a obdrží ho pouze, pokud tam pojedete přímo na ty oslavy a budete mít VIP vstupenku. Nikdo jiný toto maskování neobdrží. Nevím, k čemu to v té hře je, ale proč ne. Informační novinka s informační hodnotou 0. Co mě zarazilo a nad čím ještě budu pátrat, takže následující slova berte s velkou rezervou, je ze serveru Ricochet informace o tom, že Wargaming Game Center, to je ten nepovinný zatím launcher pro tanky, ale povinný pro letadla a myslím, že i lodě, se v určitý dohledný době stane povinným i pro tanky. Aspoň tak jsem to já z toho textu pochopil. Konečně tady máte k nahlídnutí, pausněte si když tak video, přečtěte si jenom Google překlad úvodu textu a Google překlad závěru textu, z kterého já osobně jsem pochopil, že míní tento absolutní nesmysl zavést povinně, z čehož já osobně moc velkou radost tedy nemám, protože díky občasnému hraní letadel už jsem si tento jeden velký bug vyzkoušel. Pokud to zůstane v tom stavu, v jakým to je, tak se těšme na zablokování hry, padání hry, vyskakování chybových hlášek a všechny možné problémy, které jenom jakýkoliv software může mít. Tak. Další věc, dodělal jsem překlad druhých otázek a odpovědí s vývojáři s veletrhu Gamescom. První otázky a odpovědi už proběhly internetem na mnoha místech. Tyhle jsem objevil pouze jenom a jedině na The Daily Bones, nikde jinde. Velice pravděpodobně byly vedeny v ruštině. Abyste o to nepřišli, tak celý ten přiložený text, za přesnost neručím, protože anglicky fakt jako neumím, tak celý ten přiložený text jsem hodil na server vodko.cz do diskuzního fóra, ostatní zprávy ze světa, abyste nemuseli hledat, případně dám opět odkaz do popisku videa, tam je ten textík celý, v krátkosti se bavili hodně o kolových vozidlech, jedna informace, která ještě nikde tuším jinde nebyla, že pokud zároveň budete brzdit a držet dvojité V, tak by měl motor toho vozidla a kola se začít protáčet a uvolněním té brzdy byste měli umět s tím vozidlem prudce vyrazit vpřed. Což je docela zajímavá herní mechanika, nevím, jak to moc bude fungovat. Údajně nemají být rychlejší než LT100, ale mají být jako dynamičtější, co se jízdních vlastností týče. Zatím jsou plánována francouzská vozidla a tady mezi řádky se můžeme dočíst, že jsou plánována i vozidla jiných dalších národů. Další, co jsem si tady zvýraznil, je, že plánuje vrátit ze starých MAV přístav, ten je údajně už údajně jistý, a možná Perlovou řeku, tak uvidíme. Poslední část celých těch otázek a odpovědí se věnuje tankům s preferenčním matchmakingem. Jsou tam některé trošinku nový pohledy na tu problematiku, takže doporučuji přečtení. Ještě jednou odkaz na tady ten celý textík bude v popiscích videa. Zatím se mějte moc krásně, hrajte si, pokud budete chtít nějakým stylem tyto novinky podpořit, tak lajkujte, sdílejte, ať si to pár lidí navíc ještě přečte, za což vám moc děkuju a pa pa.